Čau, tady je Random Innkeeper a vítej na mém kanálu, kde dělám historický jídla moderním způsobem. V tomhle díle si zkusíme udělat jeden z nejstarších receptů, který se v Česku dochovaly. Pochází z nejstarší české rukopisné sbírky kuchařských návodů z 15. století. Tenhle rukopis je přivázaný ke knížkám o moru, které jsou uložený v knihovně Národního muzea v Praze. Skládá se ze dvou částí, z níž každá je psaná jiným autorem. První část je uhlazená s červenými nadpisy z druhé poloviny 15. století. Druhá je psaná nedbale a pochází z konce 15. století, nebo spíš možná ze začátku 16. Nikde se mi nepodařilo získat její fotku. To, co vidíte, je stránka z knížky vydaný roku 1995. Celý recept v originální staročeštině zní takhle. Zastav rosol nevelmi slaný, ostruž štiku a roztrhni a sekaj na kusy. Vymyj čistou vodu. A když rosol sevře, daj jí do něho a obvař jí dobře. Potom jí oceď a naklaď na mísu. Usekaj cibuli velmi drobně, vař jí v vodě, ať prudce vře. A když uvře, rozděl sobě tu cibuli na dvě, jednu polovici tři v pánvi s petruželí. Když ji dobře utřeš, vezmi vína anebo octa, rozpust to v pánvi a protáhni skrze hartoch. Daj štujíchu do kotlíka nebo do hrnce, klaď tam štiku, zakořeň všemi kořeními kromě hřebíčku. Můžeš tím způsobem kapry i jiné ryby dělati. Druhou pak polovici cibuli ošafraň a když štiku na mísu dáš, daj tu cibuli svrchu. No, zní to opravdu velmi historicky, ale popravdě moc nevím, co budu dělat. Zkusme si teď projít celý recept ještě jednou, větu po větě, a snad přijdem na to, jak si rybu udělat. Moderním způsobem. Zastav rosol nevelmi slaný. První věta a hned problém. Kde mám vzít rosol? Mám tři možnosti. Podle toho, co jsem četl, se v rosol v 15. století získával rozvařením vizích měchýřů, nebo klasicky z prasete. A nebo můžu použít kupovanou želatinu, ale na tom není nic moc středověkýho. Vizí měchýře by asi šli udělat a dávali by i smysl, když dělám rybu. Ale prej jsou teď docela ohrožený druh a navíc si teď zrovna moc nemůžu udělat výlet do Ruska a vylovit jim tam pár ohrožených ryb. Takže jediná možnost, co připadá v úvahu, je vyvařit vepřový klouby. Udělat rosol není v podstatě vůbec složitý, jen poměrně časově náročný. Pořídíš si nějaký vepřový klouby nebo části s vysokým obsahem kolagenu. Já tady mám 2 nožičky a půlku hlavy. Vepřovinu pořádně propláchni od nečistot a případně oškrábej nožem nebo opal zbytky štětin. Jsou to vlastně takový prima lázně pro pana čuníka. Dej do hrnce a zalej studenou vodou, aby byly všechny části ponořený. Mám doma malý hrnce a tak jsem jednu nožičku a ucho dal ještě do druhého. Vůbec nic to na postupu nemění, kromě toho, že pak máš víc nádobí na umytí. Přiveď k varu a seber pěnu, která se udělá na hladině. Je to jen vysrážená bílkovina, která není jedovatá. Po sebrání budeš mít rosol krásně čistý, nezakalený. Je to stejný princip jako u vývaru. Když máš pocit, že si vybral maximum pěny a už se nedělá žádná nová, přidej do hrnce cibuli, pár bobkových listů, nějaký nový koření a pár koulí černého pepře. Dál to necháš vařit 2 hodiny na nízkým až středním ohni, po 2 hodinách maso vytáhneš a vývar předsedíš. Nechej vychladnout, ideálně přes noc někde v chladu, nebo dokud to celý nestuhne. Druhý den ráno jsem koukl do lednice a hurá, překvapení se povedlo a já konečně mám hrnec vepřovýho rosolu. Tak, kde jsem to skončil? Zastav rosol nevelmi slaný, ostruž štiku a roztrhni a sekaj na kusy, vymyj čistou vodu. Takže rosol na plotnu a co se ryby týče, štiku nemám. Ale od Vánoc mi zbylo v mražáku trocha kapra a v receptu se píše, že můžu použít i kapra. Dobrá zpráva pro mě je, že ho nemusím stružit, trhat ani sekat, ale mám tu připravený 2 krásný filátka ideálně na porci, který teda podle přepisu operu ve vodě. Když rosol sevře, dej jí do něho a obvař jí dobře. Dobrý, to chápu, ale než mi rosol sevře, kouknu, co máme dál. Usekajš cibuli velmi drobně, vař jí v vodě, ať prudce vře. Vařenou cibuli taky člověk nejí každý den. Dneska se všechno smaží, jo tehda, zase zdravě žilo. Občas přišel mor nebo válka, ale jídlo bylo zdravý. Takže cibuli nakrájet na drobno a šup s ní do vroucí vody. Potom už bude rosol určitě vařit, tak dej rybu do rosolu.
ale podle mě je hloupostí vařit jako prádlo, nechej ho jen tak lehce probublávat, klidně táhnout. Je to jemný maso, takže za 10-12 minut bude ryba hotová. A když uvře, rozděl sobě tu cibuli na 2. Takovýhle malý kousky budou taky tak za 10 minut měkký, takže pak je vyndej a rozděl na 2 půlky. Jednu polovici 3 v pánvi s petruželí. No nebudu špinit další pánev, radši to utřu v moždíři. Jo, ale ještě si musím uvařit petržel, takže petržel voloupu a pokrájím na kousky, tím se zkrátí čas vaření. Když je měkká, scetí a přidej do hmoždíře k cibuli a utři na pastu. Když ji dobře utřeš, vezmi vína nebo octa, rozpust to v pánvi. Zkoušel jsem třít dobrých 10 minut. Povedla se mi udělat jakási pasta, kterou jsem trochu rozředil bílým vínem. Protáhni skrze hartoch. Hartoch je staročeský sítko, pravděpodobně převzato z němčiny jako většina českých slov. Čili propasíruj. Buď to jsem to blbě rozmačkal, nebo měl moc jemný sítko, ale po dlouhým a neúspěšným snažení jsem nakonec celou směs rozmixoval. Promiň historie. Daj štůjíchu do kotlíka nebo do hrnce. Jasně, jícha je omáčka, takže do hrnce a povařit. Klaď tam štiku. Jo, rybu jsem zatím nevytáhnul, ale už bude určitě hotová. Myslím, že psali, že ji mám odsedit, ale ocet přidám radši až do omáčky. Zakořeň všemi kořeními, kromě hřebíčku. Všemi kořeními. A jednou už jsem rybu po polsku dělal a pokud si dobře pamatuju, byl tam pepř a zázvor, takže u toho asi zůstanem. A samozřejmě taky osolím. Taky jak jsem slíbil, zakápnu trošku octem. Druhou pak polovici cibuli ošafraň. Já nevím, jestli se to tehdy dělalo nějak speciálně, ale jenom jsem smíchal vařenou cibuli se šafránem. A když štiku na mísu dáš, daj tu cibuli svrchu. No a jdeme servírovat. Naspod trochu omáčky, na omáčku vařenýho kapříka a svrchu šafránovou cibuli. Podívej se, jakou dostala krásnou žlutou barvičku. A hele, zavítal ke mně hladový poutník. O co bych to byl za hospodskýho, kdyby ho trochu nepohostil. Ale to není špatný. Ale to rybu asi takhle nenaberu. Ryba jednoduchá, dobrá. Ta chuť je příjemná, mě to chutná. Jaký to dohromady? Dohromady je to úplná bomba. Je něco, co bys tam změnil na moderní poměry? Příbor. Jinak chuťově je to úplně super. Přidal bych možná cukr, aby to nechutnalo šíleně. Je to kyselý? Dobrý je to. Tak jo. Vážně dobrý. Překvapuje mě to. Tak jo, já doufám, že se ti video líbilo, dej mi like nebo napiš nějaký komentář. Pokud chceš, můžeš mě je odebírat. Taky mě sleduj na Twitteru nebo Facebooku. Koukni do popisku na detaily. A děkuji, že jsi vydržel až do konce a zas někdy na viděnou.